A už jedou. Už jedou. Už to slyšíte? Skvělý. Takže prosím vás, až vystoupí z toho vozidla, tak potleskem je podpořte, aby nám ukázali ten skvělý požární útok, který dělali před několika lety. Krásný, krásný to signál, krásný to tón. Byly to určitě krásné časy. A už jedou, už jedou. Tak, přijeli na místo. Tak, už běží. Tak, vidíte to, že i na ty leta umí běhat. Když tak, jestli chcete, můžete jít před tu arénu, abyste viděli, kam poběží, jak to umí spojit. Klidně se podívejte. Tak ale pojďte, potles, hlavně potles. Pojďte podpořit, to je ono. Aby měli prostě tu podporu od vás. Aby se to líp dělalo. Vidíte, že ty staré hadice, nebyla to žádná lehká záležitost. Bylo to těžký, tvrdý, rozdělovat těžké kulovy. Ajajaj, já bych to už chytal. Na to.